Prodejci z celé republiky nabízejí na vánočních trzích nejrozmanitější zboží, například hračky, svíčky, broušené kameny nebo třeba ručně vyráběné košíky a dřevěné stoličky. Naše košíky jsou vyráběny ze speciální vrby, která nevysychá, takže ty koše vydrží roky takhle krásně, jak je vidíte. A letos jsme je začali barvit do různých odstínů, aby to bylo trošičku pestřejší. A máme tam nabídku krbové koše, koše na seno, prádelní koše, nákupní koše, kteří ty uši zpevňujeme, aby vydrželi opravdu těžké nákupy. Pro všechny návštěvníky trhu je připravena také široká paleta dobrot a laskomin. V nabídce nechybí francouzská vína, sušené ovoce, nakládané sýry nebo třeba balený čaj a také káva. Nabízíme naši nejlepší kávu ve 4 různých provedení. A je zájem o tohle druh zboží? Jistě, máme zavedenou klientelu, jezdíme sem už roky, takže ano. Vánoční trhy na Masarykově náměstí mají dlouholetou tradici a letos se konají už po 20. Dárky tady můžete nakoupit až do 20. prosince.